Nesvítí vám světlo? Nebo třeba kape sprcha? Hodinový manžel? Náš tým řemeslníků vyřeší vše. Provádí práce instalatérské, elektrikářské i zámečnické. Dovolíš? Spraví cokoliv a splní vám jakékoliv přání. Tak přesně tohle bych potřebovala opravit. Službu Hodinový manžel si můžete nezávazně vyzkoušet dnes večer na Primě. A pak následuje film USS Indianapolis Boj o přežití a ten svetr si nesvlíkej. Volali z úřadu práce. Máte se tam prý zastavit. Bez práce nejsou koláče. Co mám jako dělat? Najít si práci. Vzdělání. Základní. Nějaké jiné pracovní zkušenosti. Jako mladý jsem podával balony. Malá velká liga. Dva díly za sebou zítra večer na Primě. Tisíce ověřených receptů online. Primafresh.cz. Tohle je o tobě. Ať už den začínáš s plnou miskou, plnou lžičkou nebo plnou náručí. Právě pro tebe je tu lahodné rostlinné Alpro bez cukru. Snídej podle chuti. Alpro, tak rostlině, tak chutně. Pan Vojtěch ze Žatce se na protest proti drahému povinnému ručení přilepil k vlastnímu vozu. Na místo dorazil už i agent s povolením srovnávat. Proč nejdete radši na klik.cz? To co dělají všichni. Ano, protože... Na klik.cz si zařídíte levnější pojištění jako všichni. Zadáte pár údajů, vyberete si nejlepší nabídku a můžete online podepsat smlouvu. Ušetříte v průměru přes 6 000 korun ročně a další rok zase. A je to zadarmo? Klik.cz. Tak proč to dělat jinak? Figaro. Vychutnejte si každý moment s intenzivní chutí čokolády Figaro, která je tu s vámi již od roku 1958. Mňam. Figaro, ten správný okamžik je teď. S prémiovou dopravou od Datartu je to jako v pohádce. Splníme vám totiž všechna tři přání. Vynesem. Zapojíme. Jupi. A starý spotřebič ekologicky zrecyklujeme. Zkrátka vždycky šťastný konec. Říkáme tomu Dopravart. Datart. Zase nic k jídlu. Nic. Počkat, vždyť z toho můžu něco udělat. Z mála může být i sláva. Z mála může být i sláva. A tak z mála bude sláva. Stačí přidat Hellmann's. Vařte s chutí bez zbytku. Nová fasáda, zateplení, soláry. Kde na to vzali? Co myslíte, dotace? Vy se ve financování moc neorientujete, že? Zeptejte se na správném místě a bydlete lépe a úsporněji. Poradíme vám s výhodným úvěrem i s dotacemi. ČSOB stavební spořitelna, největší spořitelna na trhu. Ochutnejte Milku, která je jemnější než kdy dříve. Milka, jemnost chutná lépe. Užívejte si vnoučat bez obav z úniku moči. Díky ID to jde. S kalhotkami ID Pants získáte jistotu i pohodlí. Vzorky zdarma na inkodomů.cz. Maxi výprodej. Za skvělou cenu nyní pořídíte NEO QLED televizi Samsung s jedinečným kontrastem. Datart, opravdový elektrospecialista. Říká se, že se zavřenýma očima můžeme cítit mnohem víc. S kávou Chibo Barista oči zavírat nemusíte. Stačí, když my nehledíme na čas a pražíme zrnka v tradičních bubnech velmi pomalu. Protože více času znamená více chuti. Chibo Barista. Vyzkoušejte také Chibo Espresso, Milano a Sicilia Style. Zeva Deluxe přináší technologii Odorblock, která nepříjemný zápach nemaskuje, ale přímo ho neutralizuje. Zanechá tak vaši toaletu vždy příjemně svěží. Zeva. Lepší péče pro lepší život. Nyní s Odorblock technologií. Řešit pojištění je voprus. Ještě, že s direktem ho sjednáte takhle. Cestovní pojištění takhle. Pojištění domácnosti takhle. Nebo třeba auta. Pojištění lusknutím prstu. Takhle. Na webu, po telefonu nebo v apce. Direkt pojišťovna. Mistrovství slevování v Bile.
Nenechte si ujít. Jihlavanka mletá káva 1 kilo za 116,77. Jo, sirup za 63,21. A hrozny bílé bezsemené 500 gramů jen za 44,31. Byla. Každý může mít grizzly. Grizzly.cz. Prémiové oříšky a zdravé potraviny pro každého. Požil jste? Oříšky. Jsou situace, kdy je nutná rychlá reakce. To platí také při bolesti v krku. Proto si rychle vezměte Orofar. Orofar účinně odstraňuje bolest při boji s viry a bakteriemi. Orofar pro úlevu od bolesti v krku. Už máte dost namáčení a drhnutí? Představujeme Jar Power Spray na nádobí a kuchyni. Účinný i na 100% masnotu. Jar Power Spray si snadno poradí s každodenním nepořádkem. Můžete ho použít před mytím v myčce, před ručním mytím i na kuchyňské povrchy pro čistotu a lesk bez námahy. Jar Power Spray bojuje s masnotou na nádobí i v celé kuchyni. Jar Power Spray. Masnota nemá šanci. Kdybych jenom dostal šanci, já bych jim ukázal, co dovede sedlčanský hermelín na grilu. A co teprve v troubě. Neprasknu, ani když mi pořádně zatopíte. Kůrku mám totiž pevnou jako žádný jiný. Tak co se mnou uděláš? Váš oblíbený hermelín dokáže víc, než si myslíte. Sedlčanský. Objevte jeho potenciál. Z letáků lékáren Dr. Max vybíráme Strepsils na první příznaky onemocnění v krku s antivirovým a antibakteriálním účinkem. Trápí vás únik moči? Využijte nabídku navlékacích kalhotek ID Pens, spolehlivé a diskrétní řešení pro ženy i pro muže. Magne B6 zmírňuje příznaky nedostatku hořčíku, například svalové křeče, mravenčení nebo přechodnou vyčerpanost. Vodafone Playzone Arena. Chceš se bavit? Tady jsi správně. Odolné mastné skvrny, které zaschnou, se musí brát v horké vodě, že? Omyl s kapslemi Ariel Pods v novém kartonovém balení je vyberete i ve studené. Stačí použít kapsly s nově přidanou komorou a technologií proti mastnotě, která ve studené vodě odstraní i ty mastné skvrny, které se dřív nevyprali v horké. Takže perte na 30 a ušetřete až 60% energie. Nejlepší kapsle Ariel v Česku. Víčko vždy zacvakněte a uchovávejte mimo dosah dětí. Děti nejradši si hrají. A s jejich oblíbenými hrdiny to bude ještě větší zábava. Již v pondělí v Lidlu najdete triko s dlouhými rukávy jen za 64,90. Termolegíny také za 64,90. Nebo dívčí šaty za skvělých 124,90. Lidl. Správná volba. Tento pořad vám přináší CTB Immunity Forte s technologií časových perliček. CTB s vitamíny C, D a zinkem pro správnou funkci imunitního systému.